Tak já vás vítám u pokračování našeho Let's Play na The Lost Vikings, na tuhle starou úžasnou hru. Dám si samozřejmě heslo, mám tady to na ten level, který jsme minulé ani jakoby nenačali, jen jsme se do něj dostali, takže tam jdeme tečko. Tak mělo by to být LMNM0 a uvidíme, jestli je to on. Jo, je to on, jasně, takže super. Naši vikingové sem přišli a dostali se teda z vesmírný lodi, jakoby z budoucnosti, ono to vlastně nebyla budoucnost, že jo, to byla jejich přítomnost, jenom je vyzvedla rasa s mírně vyvinutějšími technologiemi, než mají oni třeba, jako jsou sekery a takové věci, tak přece jenom, no to je jedno, prostě jsme se dostali do nějakého prehistorického období, tak, tady je voda, teď já nevím, jestli to přeskočí, samozřejmě zkusíme. Očividně jo, a co je tohle? Ha! To už jsem měl, že jo, jen nevím, co to bylo. Tak. Já si přepnu na bojovýho, protože tadyhle budeme... Já si myslím, že hlavně, že tyhle ještěři už vydržej to víc než jeden... Jo, vydržej, no, vydržej dva šípem. To teda znamená, že pravděpodobně vydržej i dva klasickým mečem. Jeden, druhý, ano. Tadyhle jsou nějaký šneci, který... Flusací šneci nějaký. Tak, ty ale nám... nějak moc extra nevadí, protože typou rychle. Taky dva vydržej, koukám. Tak, tadyhle se to v klidu, super, já si vezmu tohle z toho, přeskočíme sem, vezmu tu řetkev, ale tady nějaký štít. Ten chci potom. A já si tady přehodím tu řetkev na Adami, tomuhle z tomu, aby se mohl vyléčit. Tak, dobré. Všechno, děkuji. To použijeme C-čkem, tak. Jsme vyléčeni, já si vezmu tohle z toho a teď bude nějaký riskantní skok, se mi zdá docela. Aj. Jo, ono je to v pohodě. Super. Sem radši nepůjdu ještě, protože myslím, že tam jsou nepřátelé, takže radši vezmu našeho tlouštíka a... No jas, jo takhle. Já vím. Tak počkej, umíš to? Jo, všechno to vezme. Dobrý, super. Tak. Vezmeme tebe. Bezva. Už bylo zbytečně moc, ale nevadí. A teď myslím, jestli to bude tady nějak. Tady ne. Hele, tadyhle. Vypadá to teda. Snad jo. Jo, super, máme štít. Co ten štít dělá, to samozřejmě nevím. Já ho dám tomu... No, můžeme si tipnout samozřejmě, co dělá štít, že jo. Pravděpodobně asi jsou určitou dobu obrněný. Já ho dám... asi tomu bojovýmu. Jo, asi jo, protože... Hlavně si na ní nejdřív musím přepnout. Takhle. Ty pojď sem. A ten štít... Ne, takhle. Tak, ten štít dám... Tobě. Tak, dobrý. Vezmu tebe, protože ty máš všechny klíče. Aha, super. Tak. Blbej šnečku, padej. Tak, super. Tak, bezvedný. Já dám ten červený klíč tomu týmu, aby když to otevře, aby se mohl hned bránit, takže... Tak, hotovo, bezvo. A teď co vezmu? Céčko, otevři, super, jo, to jsou takovýhle dveře. Prehistorický, no vypadají docela moderně teda. To železo tam, to se mi nezdá moc, ale to je jedno, že jo, to je. Je to hrozně pěkná hra, mi se to hrozně fakt líbí. Ještě jak je to to, jak je to takhle, jakoby
vyhlazený a není to tak kostičkovaný, to je prostě nádhera. Já jako by jsem proti tomu samozřejmě nic neměl, jo, proti tomu kostičkovanému, ale proč to nemít ještě trošku hezčí, že jo, samozřejmě. Tak, jsem u tebe, ty. Počkej, dobrý. Tak, super. Hele, exit. Tak to je bezvedný. Tak to bylo v pohodě. Všimli jste si, že jsem ani jednou neumřel v tomhle z tom levelu. Se začínám lepšit, Tak. Jo, jasně. Dobrý. Jsou prostě rádi, že jsou znovu venku. Nulat. OK. Tak, tady se dá projít. To jsou dveře, které předpokládám, že nejdou. Nejdou prorazit tou jeho rychlostí. Halo, tou tvojí rychlostí. Ne, nejdou. No, dobrá, tak jo, tak to jdeme porozhlídnout tady. Tady je jabko. Mhm. Hop. Tak. Jinak vidíte samozřejmě, že nám předměty nezůstávají, což by byla jakoby výhoda, že jo, prostě. Takže vždycky na každý level jsou určitý předměty. A tam ty z těch minulých nám nezůstávají. Tak tohle bylo velmi riskantní, ale povedlo se. Naštěstí teda. Čekej, nejde to. No, on se nerozběhne. Dobrý. A tady dlenc, já vím přesně, co budem dělat. Jo, modrý klíč tam potřeba, aby jsme otevřeli ty dveře pravděpodobně. Tady dlenc, si vezmu tohle z toho. A jdeme plachtit to. Mám z toho trošku mírný obavy, ale ono to není zas tak rychlý, takže... Počkej, nebylo tam něco? Ale modrý klíč. Tak, použijo, Cčko, super. Ale počkej, mně se zdá, že tam ještě něco bylo, tak se koukneme, jestli tam dokážeme doplachtiti. A hlavně nevím teda... nevím, jak dostat pryč toho červeného. Mírně. Jo, tady jabko, jasně. To je dobrý, ale... Pan červený půjde kam, nebo kam, spíš jak, pryč, odsaď, tak. Počkej, myslíte, že to... Ajaj. Sakra. To už asi nezvládnu, co? No, zkusíme. Uvidíme. Já myslím, že tady už to nepůjde. Červený klíč. Tak. Dobrý. Třeba se mi to povede, že jo. Pochybuju. Počkej, ho dotlačit. Nejde. Jo, ten se špatně trefuje, to si pamatuju. Ten musí být takhle, no. Takhle musí být rozvinutý, jakoby. Nesmí být v tomhle s tom... Porchom to, ne? Tak, a je to. Já se bojím, že to jedu asi zbytečně, ale tak co, uvidíme, no, pak se asi to dáme znova. Jo, já to zas tak. Žlutý klíč, a kde jako je? Ajaj. No tak teď už to fakt vážně nemá cenu. Takže se nechám zabít. Umři, žlutý klíč je tamhle nahoře totiž, no. Dobrý, takže potřebuji opravdu všechny, aby jsem tam vyskočil. Asi teda přemýšlím, jak na tu šunku, jak ji vzít, protože on to neskočí tam naspátek totiž, takže, že by se to dalo vzít jenom tímhle, no zkusíme to. Já to zkusím vzít jenom tímhle. Tak, všechno. A uvidím, jak to půjde, no. Jestli tam jako... Tam nemůže doplachtit, nebo on tam takhle, což o to, on tam doplachtí, ale on tam tuď se nedostane potom. Na to kašlu. Na tu šunku kašlu, já si tady vezmu to jabko. I tak jsem naplněnej docela spoustou potravin. Tak, Cčko, tak super. Bezva. Teď tady bude tenhle, jasně. Jak to? Jsem byl moc nízko. On mě mohl dostat. Tak to pak jo, no, tak to teda dostaneš. No, to ne, tímhle tam nepůjdu, půjdu tam tímhle štítařem, já si rovnou napapám. Tak. Ještě mě napadá, jestli tady něco náhodou není.
Já bych se podíval tímhle s tím, myslím jako ve vzduchu, očividně ne, dobrý. Já jen abych něco zbytečně. Haló? Jo, dobrý, jsou tady všichni. Tak počkej, on je teďko tady, tak takhle. Tak. Tak co, půjde to? Jedna, ještě jeden. Rozvíň se. No tak, nezlob. A je to, konečně. Finally, tak. Klíč má tlouštík, to znamená, hop, tak, super. Tadyhle se ten ještěr teda, to není žádný problém. Tak, super. S tebou tam dojdem. Tak, bezvadný. Super. A zabijeme ještěra. Vůbec nevím, jakou výdrž mají potom v dalších levelech budoucích. Jestli mají ještě mnohem větší výdrž, nebo jak to je. Protože vzhledem tomu, že tadyhle jsme se dostali do druhého prostředí a těch prostředí je tady fakt hodně. To nejsou opravdu jenom tyhle ty dvě, to ani náhodou. Tak právě, že tady už vydržejí dvě rány ty příšery, tak že nevím, jestli třeba aby nevydrželi potom pět, že jo. Já už si to vážně nepamatuju, takže. Tak, dobrý. Vezmeme tohle, použijeme ten klíč. A teď bojovej. Půjdeš střílet. Tak. Myslím, že jsem mu dal už jeden zásah. Nebo respektive jo, dal jsem mu opravdu jeden zásah. Co ten šnek tady? Dokáže ho sejmout? Hop. No, dokázal jsem ho sejmout, no ale sejmul mě taky. Počkej, tadyhle je ta šunka, tam se musí, no to je jedno. Já si to tady prozkoumám, co je dole ještě. Je, tady je štít, to je bezvadný. Jestli ten štít nám nedá i rezistenci oproti tomu žhavýmu tady. Nevím, nebudu to zkoušet. Řekl bych, že ta šunka přidá asi dva životy nebo dvě srdíčka. No, srdíčka, oni to nejsou srdíčka, prostě dva životy. Vzhledem k její velikosti by jsem to tak typnul. Tak, jedna rána. Tak pojď. Tak, super. Super, tady je šnek a tam už je exit. No tak to je bezvadný. To se to daří zatím docela, myslím, že slušně. A mečem, tak. Teď tam doběhneme jenom tímhle speedařem. Ne. Tak. Běž, frére. Jasně. Dobrý. No vida, zatím levely v pohodě, celkem, musím říct. Nedá se na to vyskočit náhodou? Asi ne. Ani na ty stromy? Ne. Očividně ne. Ale vidíte, že opravdu se levely začínají zvětšovat. Docela. Jsou větší a větší. Mně je trošku divný, že tam... Jo, tady potom se dá chodit, jasně. Já jsem si říkal, že tam něco takového bylo v té hře. Jo, on má, jasně. Tak se otoč. Otoč se. Jau. Jo, už je mrtvej. Tak. Dobrý. Tam je trošku znepokuje tady ta díra, jestli se tam náhodou nedá vyskočit. Sice je to prázdný, ale co? Nedá se sem vyskočit, ale nic tam není vážně. No dobrá. Věřme tady tomu. A asi bude lepší, když půjdeme tam od začátku a budeme zabíjet ty potvory. I když vlastně tady nevidím, jako není nějaký nutnostní důvod, by jsem řekl, zabíjet, ale já to mám rád s čistým štítem. Tak. Haló,
Tak, jedna rána. Ještě jedna, ještě jedna. Haló, no tak, no tak. Super. Takže, takhle. Jo, tady už se začínáme střetávat, tak já... Je tě vidět... Prdel. Tak, slezeme. Tak, super. Teď tímhle s tím. Ty si tady střílej, to víš, jo. Jsi opravdu hodně zajímavý, ano. A... Čekaj, co je tady vlastně? Tam se totiž těma dvěma nemůžeme dostat. Je? Není to nějaký bug? Aha, jasně, nějaký bonusek. Možná. O, je, co jsi zač? OK, no. Nebyl spokojen, že jsme tady teda. Chtěl vědět, kdo jsme, tak jsme mu to řekli, dobře, ale hlavně jsme získali nějakou šunku, nějaký maso. Tak, tyjo, tam jich nahoře je, ale počkej, já to před... Jo, takhle dá se tam dostat, koukám. Tak, bezvadný. Počkej, nahoře je tam něco zajímavého, kromě nepřátel? Očividně ne, tak já tam ani chodit nebudu potom, protože je to zbytečný zdržování. Nic. No tak. Tak, jedna rána. No tak, ještě druhá. Ne, tak pohni. Teď. Haha. To vidí, že to jde. Aha, modrý klíč, dobrá. Potřebujeme modrý klíč. A teď kde je modrý klíč, jo, samozřejmě. Modrý klíč bude podle mě někde dole, docela. Tak uvidíme. To přeskočí snad. Nevidím důvod, proč by to nepřeskočil hlavně. Exit, aha. Aha. Tak. V klidu. Tohle, tak. Sečko, super. Dobrý. Aha. Takže jsem asi jaksi nemám jít ještě. Takže musím najít modrý klíč. Kde může být modrý klíč? Já bych řekl, že bude teda někde tady nahoře asi. Tak, střílíme do všeho možného, co tady je. Tak, super. Ještě tady ale jeden, ne? Jo. Tak. Haló. Rozviň se. Tak, super. Tady bude někde modrý klíč, ne? Já si myslím, že tam někde bude modrý klíč, ale bude trochu ve vzduchu. Tak počkej, co s tebou? Hop. Dobrý. Tak, ale jinak už vidíte, že opravdu ty levely tady jsou už mnohem větší. Jo, tak modrý klíč tady není ve vzduchu. Že jsou mnohem větší než na tom začátku. A mně chybí modrý klíč. Sakra, kde je modrý klíč? Aha, dobrý no. Takže velký pády taky dělají hodně docela. Tak snědl jsem poslední maso. Já přemýšlím. Já si říkal, že je to tady nějaký divný. Ještě. Co jsem to použil? Jsem použil blbý, já jsem chtěl použít tu šunku. Ale to je jedno. Tyjo, kde je ten modrý klíč? Tady je exit. Haló, modrý klíči. Já vážně nevím, tyjo. Tam je štít a... Počkej, tenhle by to mohl proplachtit. Jasně. Jo. A nebo ne? Ale jo, vlastně. Tak, v klidu.
I když čemu mi to sakra je platný, vůbec k ničemu. Ajaj. Je tam ten modrý klíč, já se s ním musím prostě dostat to, no. Já se s ním musím dostat sem. S tím, že potřebuji, aby se dostal von sem, což musí proplachtit, ale odkud, že jo? Aha. Ty jo. No asi já je tady dobře demoluju, chudáky. Počkat, tohle se mi nějak nezdá. A? To už je blbý, no. Tak. Tohle už nedohraju, protože mi chybí prostě ten s tím štítem, aby jsem se ho mohl posadit sem, že jo, samozřejmě. A pak, aby jsem tam mohl vyskočit tímhle s tím, no. Dobrý, takže to by bylo pro dnešek všechno, já nevím, jestli to bude jeden nebo dva party. Uvidíme, já tohle z tu hru teď budu nahrát docela hodně často, ale asi vždycky nějakou kratší dobu, protože uvidím samozřejmě, jak potom budou ty levely další. Tak se utopíme pěkně. Super. Takže to by bylo všechno. Já příště to dohraju snad lépe. Protože mi nesmí umřít ten s tím štítem, aby jsem tam mohl vyskočit. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a mějte se pěkně a ahoj.